Ahoj. Tím, že už jste v lekci číslo 3, tak to znamená, že nejspíš jste v Pythonu pokročili trochu dál a ideálně bychom si stáhli Python do počítače. Když byste napsali download Python, tak vám jako první vyskočí stránka python.org. Existuje spousta vývojářských prostředí pro Python. Postupně se naučíme pracovat v zajímavějších a složitějších, ale ten nejjednodušší vývojářský nástroj pro Python dostanete rovnou, když si stáhnete Python. Takže napíšete download Python a objeví se vám stránka python.org. Kliknete na downloads a tady okamžitě na vás vyskočí nejnovější verze Pythonu. Momentálně tady Python 3.12.4. Je pravděpodobné, že když to video uvidíte s nějakým odstupem, tak tam budou jiná číslíčka, ale stáhněte si to nejnovější. Jenom co to znamená? Znamená to, že používáme Python 3. Někde uvidíte ještě Python 2. Když bych vám ukázal rozdíl mezi těmi Pythony, tak ten nejčastější rozdíl, nebo ten, který bychom si mohli vysvětlit i my, je ten, že v Pythonu 2 se píše naše funkce print jinak než v Pythonu 3. To prostě znamená, že když vy napíšete funkci print v Pythonu 3 a spustíte si Python Interpret 2, tak vám to spadne, protože on zná jinou funkci print. Jsou tam samozřejmě mnohem větší rozdíly, ale jenom abyste věděli, v čem je rozdíl těch verzí. Takže rozhodně vždycky používejte Python 3. Pokud to nesledujete v době, kdy už je Python 4, tak to pak si samozřejmě stáhnete 4, ale vůbec nevím, jak se v něm bude programovat. Ale vypadá to, že bude ještě dlouho Python 3. A potom tady uvidíte druhé číslo Python 3.12 a v podstatě to další číslo nám označuje verzi Pythonu. A tady máte tabulku, kde zajímavější hlavně je to, že vám píšou, kdy byla vyvinuta ta verze, takže 3.8 byla třeba v roce 2019 a budou ji podporovat až do října 24, takže už moc dlouho ne. Každopádně je to jenom, abyste věděli, jak dlouho ta podpora trvá. Vždycky to je 5 let, tady 2020 až 2025, 2023 až 2028. To znamená, že vy když si stáhnete Python 3.12, tak bude podporovaný až do roku 28. To ale neznamená, že v roce 29 už si nespustíte program, který jste napsali v roce 2024. To prostě jenom znamená, že do té verze už přestanou přidávat nějaké další featurey a budou vás nutit si instalovat novější verzi Pythonu. Pro vás to opravdu neznamená nic jiného, než to, že přijdete na stránky, zmačknete třeba aktualizovat nebo dostáhnete si novou verzi a zase vám to bude fungovat. Jo, ty verze, to je jenom pro fajnšmekry, který baví se v tom nějak hrabat. Tady se můžete podívat na všechny verze Pythonu, které byly. Kdybyste si chtěli udělat historickou procházku, tak si můžete stáhnout Python 2.0.1. Proč byste to dělali? Ale můžete. Jo? Vrátíte se do července, 22. července 2001 a můžete se vychutnat prostě starší verzi Pythonu, ale nás vůbec nic nemusí zajímat, protože tady v downloads stáhneme tu nejnovější a je to hotovo. To .4 na konci jenom znamená, že v té verzi 3.12 se mohly vyskytnout nějaké chyby, nebo nějaké nepřesnosti, nebo nějaké dodělávky a jsou to tak malé změny, že jsou pořád pod jednou verzí, ale je to druh té verze. Jestli je to 3.12.4 nebo .2 nebo .1, to vás vůbec nemusí zajímat, prostě stáhněte si to nejnovější, to, co vám doporučuje stránka a hotovo. Když jste si stáhli Python, tak já už ho mám předstažený, tak si ho odinstaluju. Je to drobná Python knihovna, to znamená, že je velmi jednoduché ji nainstalovat i odinstalovat, nezabírá vám moc paměti, rozchodíte ji téměř na každém počítači a
neměl by být problém s instalací ani případnou podinstalací. Pokud používáte něco jiného než operační systém Windows, tak na stránce máte možnost nainstalovat Linux, Mac OS, případně nějaký další. Pokud jste fakt fajnšmekři, tak můžete mít různé operační systémy, ale s největší pravděpodobností se právě díváte z Windowsu. Pokud se nedíváte z mobilu, tak si stáhněte ten pro Windows. Tak, já už mám tady instalační soubor, chci install now, můžu zaškrtnout use admin privileges a add python.exit to path, znamená to jenom lepší spouštění Pythonních souborů. Vůbec se tím nemusíme zdržovat, prostě klikneme na installing a Python nám sám doběhne. Tady jenom vidíte, že je 64 bit. Kdybyste někdy instalovali Python, který má u sebe 32 bit, nebo má třeba možnost 32 až 64 bit, vždycky nainstalujte 64. 32-bitová architektura už se moc nepoužívá. Neznamená to, že by to nešlo, znamená to, že by to na vašem počítači bylo pomalejší. Proč? O tom si povíme jindy, v jiném tutoriálu, jestli udělám nějaký tutoriál na principy fungování počítačů, tak tam si to rozebereme. Zatím to ignorujte, prostě stahujte 64 bit, protože na to máte počítač. Tak, stáhli jsme Python, no a s Pythonem jsme stáhli i nativní vývojové prostředí idle. Spousta lidí ho nemá rádo, já ho mám velmi rád, protože skoro nic neumí. Co to znamená? Znamená to, že vám to příliš nenapovídá, vybarvuje to slovíčka, dělá to přesně to, co by dělat mělo, ale pro nějakou složitější práci si stáhnete něco většího, něco lepšího. Pro naše účely je to ale naprosto dostatečné. Když ho to potřebujete najít, napište na startu idle a tady vám to ukáže Python 3.10 64 bit. Tady dokonce vidíte, že ten idle se stáhnul na 3.10, i když my jsme tady slíbili, že si stáhneme 3.12. Ty verze nemusíte moc řešit. Jo, bude to fungovat, to, co my tady budeme dělat, bude rozhodně fungovat. Až to přestane fungovat, tak se zařídíme dle toho. Tak. Tady vidíte Pythonní konzoli. Pythonní konzole je místo, kde se spouští Pythonní kód v idle. Takže můžeme vypsat třeba 5 a objeví se 5, napíšeme 5 plus 5, objeví se 10, 5 plus 5 krát 5 děleno 6 plus 35 plus 7 minus 4 a objeví se nám, že je to 47,1666 a nějaký bordel k tomu. Tak, jednak můžeme používat idle jako kalkulačku, anebo tam můžeme psát Python kód. Třeba máme input, teda ne input, print, ano, 45, vyčíslíme to 45. V minulé lekci jsme se naučili funkci type, takže můžeme napsat type 45 a vytiskne to class int. Je to ale jenom interaktivní konzole, takže hlavně slouží k tomu, abychom spouštěli náš Python kód. A k tomu si otevřeme file, new file a tady můžeme psát náš Python kód. Takže můžeme si třeba napsat print 45, print 17,5, print 25, čárka 12, čárka 6, čárka, nevím už co napsat. Čárka 5 je větší než 2 a čárka čau. Tak to by mohlo stačit. A vpravo máme Python kód. Úplně ideálně to prostředí budeme používat tak, že si rozdělíme tabulky na dvě, nebo naši obrazovku na dvě tabulky. Já ještě posunu text, aby příliš neinteragoval s
mým obrazem tady vpravo nahoře. A tady nahoře máme hvězdička, untitled hvězdička. To znamená, že náš soubor je neuložen. Kdybychom ho chtěli spustit, tak zmáčkneme run module a Python nás upozorní, že to musí být uloženo. Takže my si musíme ten náš soubor uložit nějak, tak třeba první idle. Tak. A v tenhle moment to spustí náš kód 45, 17,5, 25, 12, 6, nevím už co napsat, true a čau. Tady je ten true a čau. Tak. Stejně tak můžeme tam vypsat cokoliv, co jsme psali původně do těch online interpreterů. Takže print type 17 a tady napíšeme 17 a teďka nejjednodušší je zmáčknout Ctrl S a tím tady se nám uložil ten soubor. Já tam zkusím ještě něco připsat, tady třeba změním 17 na 18 a tady na 18 a tady vidíte hvězdičku a ta hvězdička vám říká, že ten soubor je zatím neuložen. Takže buď můžu napsat save, nebo tady mám krávesovou zkrátku Ctrl S a jak zmáčknu Ctrl S, tak se mi to uloží a já můžu soubor spustit. Zase buď to můžu zmáčknout run module, anebo zmáčknu F5 a automaticky se mi to spustí. Vždycky, když kliknu myší napravo a zmáčknu F5, tak se vlevo spustí Python soubor. Tak. Za úkol zkuste si stáhnout nějaký váš Python interpret. Ideálně zkuste idle. Za pár lekcí si zkusíme stáhnout něco zajímavějšího, ale pro teď nám to vyhovuje. Kdybyste měli problém s písmem, že je to pro vás příliš malé, chtěli byste to zvětšit, rozhodně se to dá konfigurovat. Tady size můžeme změnit třeba na 16. A vidíte, že náš soubor se zvětšil vpravo i vlevo a máme tady print 45, print 17,5 a tady máme jednotlivé výstupy. Tady v konfiguraci si můžete nastavit i kde co. Pokud si chcete nastavit něco opravdu odporného, tak samozřejmě nic vám nebrání místo implicitního career new používat nějaký jiný textový font. To, že byste mohli, neznamená, že byste měli, ale pokud vyloženě toužíte si tam dát nějaký nějaký Kentaur nebo něco ještě pofidernějšího, tak můžete. Pro povolení proč ne, ale rozhodně to nedoporučuju. Takže když se vrátíte na Career New, rozhodně neprohloupíte. Tak, ahoj a příští lekci se podíváme na vstup a náš první zajímavější textový program. Ahoj.